Obec Veřovice, která je známá svou polohou jako turistická brána na Beskydský Javorník, oslavovala ve dnech 1. až 4. července 600 let od první písemné zmínky o obci. Možná, že na někoho délka oslav 4 dny v jednom zátahu mohla působit jako megalomanská a zbytečná. Vedení obce však k tomuto záměru došlo po zralé úvaze. Proč tedy takto, pane starosto? Hlavně proto, že jsme chtěli zajistit sportovní a kulturní program pro občany tak, aby to byl jakýsi takový dárek za ty léta a za to všechno, co Veřovice jako prožili, takže aby tady byl takový dárek pro všechny občany. Tyto oslavy by však tak hodnotné určitě nebyly, kdyby se nevyskytly další důvody. To nebylo jenom výročí 600 let od první písemné zmínky, ale bylo zároveň výročí 80 let fotbalu. Bylo výročí 40 let založení kinologického spolku a zahrádkářského spolku. Dále tady při té příležitosti bylo 30 let od partnerství s Lamperswalde a 15 let partnerství s Hendungen. To znamená, to se tak nějak sešlo. Udělali jsme to v podstatě jako najednou, tak, aby se všichni vyžili jak sportovně, tak kulturně. Takže dá se říci, že i když oslavy stály nemalé finanční prostředky, každý po starostově výčtu akcí, které by obec v průběhu roku čekaly a tady i něco stály, musí uznat, že se v souhrnu určitě ušetřilo. A navíc obec v tyto 4 dny žila pospolu a tomu by tak u jednotlivých oslav určitě nebylo. Starosta Piterák nám bude v následujících chvílích dokumentu dělat zasvěceného průvodce všemi dny. Než se tak stane, sami si v bodech zrekapitulujme, co vše se ve Veřovicích událo, a tedy i to, na co se máte vy, diváci, v dalších dílech našeho vysílání těšit. Takže první den byl ve znamení spolkové výstavy a večera na oslavu příjezdu přátel z Hendungenu a Lamperswalde. Sobotní program 600 let obce byl koncipován jako sportovní v areálu AFC Veřovice, kde se hrála nejen mezinárodní fotbalová utkání a prezentoval se místní kinologický klub, ale také se zde uskutečnil koncert Leony Machálkové s její kapelou. Den, tedy večer, zakončila diskotéka. Po nedělním dopolední stráveném na slavnostní mši v kostele na Nanebevzetí Panny Marie čekal občanů program v restaurované budově a sále kulturního domu. Dětské odpoledne v režii Scholy navazovalo na vystoupení dechové hudby Javořinka z Lichnova, swingbandu z Frenštátu pod Radoštěm a dechovou hudbou Záhořané. Jelikož pondělí 4. července bylo i státním svátkem, pokračovaly veřovické oslavy i v tento den, a to slavnostní schůzí k 80. výročí založení fotbalu v obci, taktéž v kulturním domě. Jelikož v ten den nepřálo pořadatelům počasí, musel se poslední bod 600 let obce, koncert skupiny Plavci, uskutečnit v sále kulturního domu na místo pod širým nebem. Proto sál kulturního domu doslova praskal ve švech. No a nyní již vraťme slovo našemu průvodci, panu starostovi. Ten nám řekl o páteční výstavě spolku, která byla navíc koncipována jako zrcadlo dovedností v obci, následující. Výstava měla velký ohlas, si myslím celkem, aspoň co jsem si přečet jednak zápisy, a respektive co jsem se dozvěděl od občanů. Možná, že byly negativní někde projevy, ale já jsem se o nich nikde nedozvěděl, spíše opravdu jsem slyšel ty pozitivní slova chvály. Je třeba poděkovat především spolkům, které byly jako hlavní vystavovatelé ze své historie. Úplně všechny spolky ve Veřovicích k tomu přistoupily, skoro bych řekl, profesionálně, protože ty jejich výstavy, ty jejich části byly skutečně na vysoké úrovni. Samozřejmě k tomu je třeba přidat školu, samozřejmě jsme tam dali naše kroniky a naše věci z obce Veřovice,
A musím poděkovat taky panu Videckému, který udělal nádherné snímky z přírody. Takže to celkově takhle dokreslovalo celou tu výstavu. Bohužel, jak se zdálo, že prostor tělocvičny bude velký a že tam vejde to hodně a že to nenaplníme, tak se ukázalo, že nakonec ten prostor zůstal malý a nedostalo se na to, aby mohli vystavovat třeba naši sportovci, myslím tím individuální sportovci, kteří dosahují různých vynikajících výsledků, nebo naši třeba mladí umělci, kteří mají krásné obrazy, ale na to se v podstatě už nedostalo se na firmy, na podnikatele, kteří tam měli opravdu malý prostor na to, aby tam vystavili svoje věci. Takže došli jsme k závěru, že budeme muset ještě v nejbližší budoucnosti udělat další výstavy, takové dílčí, aby se zase vystavili, měli možnost se prezentovat teda naši podnikatele nebo další lidé, kteří se tam, nebo další firmy, které se tam nedostali. Což se dá předpokládat, že třeba v příštím roce zase uděláme nějakou menší výstavu, ne tak velkou, ale zase pro někoho jiného. V době konání vernisáže výstavy, tedy v pátek 1. července po 16. hodině, byl naplánován příjezd hned dvou delegací z partnerských německých měst. K tomuto výročí jsme pozvali partnerské delegace jak z Lamperswalde, která je založena, to partnerství je založené na sportu, především teda mezi fotbalisty AFC Veřovice a AS Lamperswalde. To trvá už 30 let a tam se samozřejmě počítalo s tím, že součástí oslav bude i zápas mezi Lamperswalde a Veřovicemi o nějaký takový pohár. No a samozřejmě zápas starých pánů jako tradičně. No a samozřejmě druhá skupina z Hendungenu, tak ta vlastně měla podle nějakých těch smluv přijet vlastně až příští rok, ale vzhledem k tomu, že to výročí bylo letos, tak došlo tam k určité změně s tím, že ta delegace přijala tento rok a samozřejmě my jsme ji pozvali na příští rok, protože chceme dodržet ten plán, jak byl původně nastaven, ale jsme rádi, že přijeli tento rok a že se zúčastnili našich oslav. A kapelník Petr Rufík. Byl to trošku zámysl, abychom právě, jakmile budou přijíždět ty německé delegace, aby tady byla krojovaná hudba. My to máme v okolí samozřejmě taky vynikající dechovky, ale zase jsme vzali v úvahu tu situaci, že aspoň jednou za čas by i občané Veřovic, že si zaslouží, aby tady byla i taková velmi známá kapela, jako jsou Vacenováci. Myslím, že to bylo taky, měl dobrou odezvu, že s tím lidé byli spokojeni. No a na ty další dechovky přišel čas pozdější. Oni jsou známí, oni vystupovali určitě i v televizi, v nějakém tom pořadu určitě vystupovali a i naši občané někteří už se s nima setkali, takže jako byli dobří. Yahoo!